Gratulujeme. Dáňo. Svíčku, prosím. Bude svíčka. No. Je obraz. Horý obraz. Potom všechno na plné koule, co jenom jde. Horý obraz. A akce. Jo, celé to horí. Oče. Oče. Zachraňte barona. Zachraňte barona. Zabral to. Poletí. Chlapi pryč. Chlapi pryč. Chlapi pryč. Uni, vidím tě, uni. Do celku. Uni. Horí. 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 Páry v sobotu o 22:00 na Jojke.